Chcete ochutnat nejlepší stejky v peci? Tak přijďte k nám na Vavřinec 8.7. Plno. Jestli chcete vidět, jak se vaří v portfoliu, tak přijďte za náma 15.7. do svatého Vavřince. Ještě jsou volné termíny. Plno. 22.7. nemá svátek jen Magdalena, ale také pévá krkonožská paella ve Vavřinci. Tak koukejte přijít. Brácho, svatý Vavřinec, pojď ochutnat. Pokud chcete vyzkoušet, jak vařím, tak přijďte 3. sobotu srpnu na Vavřinec do pece. Těším se na vás, bude to lahodný. Bude to dobrota. Na 5.8. pro vás máme ještě jednoho šéfkuchaře. Zkuste hádat, kdo to bude, a své komentáře pište sem dolů.